Samozřejmě, že jsem nic nevygooglil, jak jsem předpovídal. Ale za to jsem to vymyslel. A ještě ke všemu jsem zjistil, že sice, jak jsem vymyslel předtím, s tím kostlivcem, že se tam portnu, zabiju ho a budu mít klid, tak klid mít nebudu, protože u něj je taky krysa. Jenže já jsem to teďka vymyslel. Já totiž. Zeman bude hlavní spouštěč, ten umí chodit daleko, takže bude tady. Půjde takhle nahoru a šlápne na to a projde to a nic se mu nestane. To by portlo ty dva. Jenže já chci, aby to neportlo nikoho. Takže tenhle na tom bude stát. Babiš na tom bude stát. A takhle úplně na kraji. Co nejvíc na kraji, tak. Ty pojď posvítit sem, aby Klaus stál taky úplně na kraji. Tak. A tenhle si stoupne sem dopředu. A teď si to uložím. A Zeman poběží, přeběhne přes tu desku. A jakmile přes ní přeběhne, tak já tady tomu Bělobradovi dám nohu. To znamená, že ostatní, co jsou okolo, přiběhnou k němu. Takže tyhle dva přijdou k němu, objeví se teleporty a neportnou vůbec nikoho. Pokud to správně načasuju. Aspoň doufám, že to tak půjde. A předpokládám teda, že ta hra s tímhle nepočítá, že to takhle někdo udělá. Ale nevím teda, jak tam mají ty lidi přežít s těma krysama. Ale mohlo by to vyjít. Takže zkouška. Tohle bude asi lepší, když si přehodím dolů. Ten Zeman může ještě z větší dálky, mám takový dojem. Jo. Tak. Takže já musím kliknout sem. Překliknout se na Bělobráda. A připravit se nohu. Až on tam stoupne na to, tak rychle dát nohu. Vím, obě jednoduchý. Takže. Takhle se to dělá. No zajímalo by mě teda, jestli to takhle někdo vymýšlel. Z těch autorů, že se to tak má udělat. Ale teda nevím. No ten Bělobrad z toho přestal svítit radši. Ty to asi fláknul Klausovi do hlavy. No každopádně problém vyřešen. Uložím si to. A pro tenhle díl by to asi stačilo.